Meditace svatého okamžiku. Pohodlně se usaďte v meditačním koutku a začněte s meditačním dýcháním. Nadechněte se nosem a vydechněte ústy. Nádech nosem a výdech ústy. Během meditace pokračujte v cyklu dýchání. Když pokračujete v dýchání, na chvíli myslete na někoho, koho jste nedávno odsuzovali. Nezávisle na tom, jak dobře tuto osobu znáte, vybavte si její obraz v mysli. Vdechněte veškeré pocity, které se objeví. Při výdechu se uvolněte. Pokračujte v dýchání stále hlouběji a hlouběji. Až pocity opravdu procítíte. Pokud vám je tento pocit nepříjemný, pozvěte k uzdravení vnitřního průvodce. Nádech. Vnitřní průvodce potřebují tvou pomoc. Výdech. Místo toho chci vidět lásku. V duchu si stále opakujte afirmaci při nádechu i výdechu. Nádech, vnitřní průvodce potřebují tvou pomoc. Výdech, místo toho chci vidět lásku. Vnitřní průvodce potřebují tvou pomoc. Místo toho chci vidět lásku. Thank you.
Jeďte nebo ležte v klidu a prociťte tyto slova. Vnitřní průvodce, potřebuji tvou pomoc. Místo toho chci vidět lásku. Opakujte si v duchu tuto afirmaci nejméně jednu minutu. Nyní můžete být svědkem toho, jak se nad vaším tělem rozplývá nádherný plášť ze zlatého světla. Tento plášť světla vás očistí od odsuzování a zbaví vás veškerého napadání. Vdechněte toto zlaté světlo s uvolněním hlasitě vydechněte. Zopakujte to ještě pětkrát. Nádech, vdechujete zlaté světlo, výdech, uvolněte se. Nádech, vdechujete zlaté světlo, s uvolněním výdech. Nádech, vdechujete zlaté světlo s uvolněním hlasitě vydechněte. Nádech, vdechujete zlaté světlo. Výdech, uvolněte se. Naposledy vdechněte zlaté světlo s uvolněním hlasitě vydechněte. Nyní uvidíte,
jak toto světlo očistí vaše vnímání dané osoby. Uvidíte, jak se stejný plášť světla rozlévá nad osobou, kterou jste odsuzovali. A nakonec vidíte jen světlo. V tomto svatém okamžiku poznáte, že světlo ve vás je odrazem světla v nich. Jste součástí světla. S nádechem zvedněte ruce a zkuste se dotknout světla nad vámi. S výdechem se uvolněte. S nádechem se snažte dotknout světla, které je nad vámi. S výdechem se uvolněte. S nádechem se dotýkáte dlaněmi světla. S výdechem cítíte uvolnění. S nádechem se prsty jemně dotýkáte světla. S výdechem přichází uvolnění. Nádechem se dotýkáte světla a cítíte světlo, jak vám prochází konečky prstů do celého těla. Maličku prohýbejte hlavou na jednu stranu, na druhou stranu. A přitáhněte ji
směrem k hrudi, k srdci. Teď můžete vnímat přítomnost světla ve svém těle.